Takže já vás vítám u dnešního videa a budeme hrát random ovíčku. Takže já stopnu, tak uvidíte. Uvidíte, jak budu vypadat a jak budu jezdit. Jo, je to velice divný. Jezdím tady pomalu jak nějaký hadr. Checkpoint. Nevím, co tam přišel. Bum. Tak. Profesionáloso. Neprofesionáloso. Jaha. Neprofesionáloso a bum. A vulga. Jak jsem mohl přežít? Evening. Jedeme. Sice vypadám jako hadr. Můžu si jíždět kam? Nejvíc easy obíčko normálně. Hej, kámo, proč mě to nevystřelilo? No si myslím. Co to bylo, hej, kámo? Kámo, no si myslím. Tak si dám 2 spiny. Pojď, něco dobrýho. Pojď. 300 coinů, no něco moc teda. Takže, pojď. Stejný. Tak nic. Jdem dál. Hej, kámo, ten mezerník, jak je o několik výš. Kámo, to nejde. Kámo, nerobinkaj. Kurňa. Kámo, já se odsaď přísama, že rozjedu. No, ono se stačí jenom rozjet, jenom kdybych to věděl dřív. Nic nechci. Au, hajs. Trošku s tím plaskám. Trošku plaskám za sebou. Vrum. Hadr jede, pozor. Pozor, jede hadr. Au, hajs. Tak hadr se zabil. Hadr jede, frčí. Nádhera. Před koncem. Úplná nádhera. Nádhera. Tak, může... No, hurá. Au. Zpomalovat, to je užitečný problém. No. Trošku neužitečný. Aha, to je díra.
Come on, tak se tref. Klídku, v klídku. Ty se fláknu. Tak, kurňa. Nie. Hadriede, pozor. Nová hláška moje. Hadriede. Frčím. Jo, dobré. Auwajš, to byly moje nohy. A řách do vzduchu. Au. Jeď. Ne. Auwajš. Kamu tak pojď, já už to chci dohrát. Jo, by the way, nejsem kopírant, jo. Jo, vím, že to Ryder taky natočil, ale nejsem by the way kopírka, jo. Abyste si to uvědomili. Protože vím, že jste schopni o to, abyste mi vole někde řekli, ty jsi kopírant Ryder, ty jsi taky to taky natočil. Jo, prosím vás, neříkejte mi to, jo? Dík. Ty zapeklitý level, no. Říkám, mě to zapeklitý level. Kámo, já mám 2 skipy, mám to skipnout. Skip. A skip. Nádhera. Nejlehčí skok normálně. Nádhera. Nie. To nespadnou. Dobrý. Normálně. Chtěl jsem říct profesionál, ale jak to vypadá, tak nejspíš ne. No, tak tam jsem se trošku zasekl, no, nádhera. Jeď, nezastavuj. Říkal jsem, nezastavuj. Come on. Nervíky začínají docela najíždět. Tady to přeskoč. Hurá. Do prčic. Come on. Ne, tak. Chtěla jsem říct, abych si to udělala hezký. A ne, já musím pořád umírat. Nádhera, Foky.
lehčí skok, ale jenom kvůli tomu, že to hraju na telefonu, tak pořád umírám. Nádhera. Ne, to mě tak trhá v oči. Do přírody. Do přírody, pojď. Nebudu se k tomu vyjadřovat. Do prčic. Ach jo. Budeme dělat, jako že se vůbec nic nestalo. Budeme dělat, jako že se vůbec nic nestalo a vyskákej, jo? Tak tady. Do prčic. A pojď. Ne. Proč ne? Proč si mě nechceš vybrat Roblox mini rovogy? Ne. Nechápem. Prosím, tak ať dáme aspoň těch 60 levelů. Ne. Pojď. Ne. Pojď, plus. Já to chci dokončit. Aha. Stačí jenom se trošku rozjet. Aha. Už chápu. Už chápu všecko. Můj život je dokonalý. Tak už vím, co mám dělat. Pořád jenom skákat. A rozjíždět to na maximální rychlost. Hormony. Chápu. No problému jsem říkal. No problému. Not my problem. This is not my problem. Not my problem. This is not my problem. Vrum. Nerobinka, si myslím. Nerobinka. Takže šup. Nádhera. Moc veliká nádhera. Určitě nejsem naštvaný. Vůbec nejsem naštvaný. Tak si... To podělané tlačítko. Dáme si na čas. Máme na to celý večer.
máme na to celý večer. Jak říkám, máme na to celý večer, takže se tady můžu trápit až třeba do 9 hodin. Klidně. Nádhera. Neděláme to vůbec problém. Akorát, že mi to dělá problém. Začínáme to docela líst na nervy. Počkat, mám nápad. Mám dobrý nápad. Rozjet co nejvíc taky nefunguje. Pojď. Nádhera. Velmi dobře jsem se sekl. Co mám teďka dělat? No. To je zapeklitý level normálně. Já ten telefon vyhodím z okna, ale fakt přísahám. Robinka! Takže, jak? A brzdi. Ne, Robinka! Ne. Už mám dost. Takže come on. No hurá. Takže tady bych to asi ukončil. Váš hadr se s váma loučí a čau.